Dobrý den, já jsem Martin a rád bych vás přivítal na další prohlídce architektonického festivalu Open House Brno. Tentokrát bychom vám rádi ukázali budovu nemocnice u svaté Anny. Je to budova od dánského architekta Teofila Hansena z roku 1867. Je to novorenesanční budova, která měla střední část s portikem, s řadou dorských sloupů, které v této části umožňovaly rozptýlení pacientů, kteří dále postupovali do jednotlivých ambulancí. Jak už jsme zmínili, Teofil Hansen byl původně dánský architekt, který zpracovával ve Vídni řadu budov na takzvané Ringstraße, okružní třídě. Podobně i v Brně můžeme najít například Besední dům, kde dneska sídlí brněnská filharmonie, kterou můžete najít na dalším videu festivalu Open House. V těchto prostorách byla královská zahrada, takzvaná Hortus Reginae, která sloužila k dodávání čerstvých potravin pro blízký špitál. Vznikla v roce 1786, právě před 235 lety, nová zemská nemocnice, která využila původního zázemí, včetně té původní kaple, ve které udělala první velký sál pro 32 nemocných. To znamená, že nemocní tenkrát neměli své vlastní pokoje, ale bylo jich v jednotlivých nemocničních sálech 16 až 32. Těch 32 byl vlastně docela luxus, protože o ty lidi byl v tu chvíli postaráno, dostali najíst, napít a byli v teple. V té nemocnici to fungovalo tak, že za námi byla administrativní část nemocnice, která původně měla jen dvě patra. To třetí patro je až dodatečně nastavěné a v této části byly byty a zázemí pro nemocnici. Naopak v těch jednotlivých bočních křídlech byly veliké sály, jak už jsem říkal, pro několik desítek lidí a těch sálů tady v počátku bylo 14, posléze těch sálů bylo až 20. A tímto se jednalo o největší nemocnici na Moravě, která takto fungovala vlastně až do první světové války, kdy ty sály byly rozčleněny na jednotlivé menší pokoje, tak jak už fungují dnes. Pojďme se podívat do nejkrásnější části nemocnice, do zdejší kaple. Současnou kapli z roku 1866 máme už natočenou na dalším videu festivalu Open House, které můžete zhlédnout zde. A nemocnice u svaté Anny byla stavěna jako nemocnice takzvaného koridorového typu. Koridory umožnily přesouvání pacientů mezi jednotlivými částmi nemocnice, aniž by je ovlivňovalo počasí, pršelo na ně nebo pacienti mrzli. Což je na jednu stranu výhodou a na druhou stranu, a tento systém byl v druhé polovině 19. století nahrazen takzvaným pavilonovým systémem. Bylo to proto, že epidemie různých infekcí tento systém koridorových nemocnicí značně znevýhodňovaly, protože se po těchto nemocnicích mohly nemoci šířit vlastně o něco lépe. Pojďme si projít tímto novorenesančním koridorem, kde jsou krásné arkády, které se otvírají do dvora, do původní královské zahrady. A zároveň je možné vidět na druhou stranu, kde původně těsně za prostorem nemocnice tekl svratecký náhon. Svratecký náhon procházel celým starým Brnem a byl to vlastně takový veliký splaškový kanál. Původně město samozřejmě nemělo žádnou kanalizaci a ani nemocnice až do konce 18. století žádnou kanalizací nedisponovala. Dokonce ani začátkem 19. století nebyla jiná možnost než splašky odvážet, protože kanál už byl tak zanesený, že do něj další špínu nešlo pouštět. Kanál byl v 60. letech 20. století zasypán a dnes už není vůbec vidět. Původně však procházel Mendlovým náměstím, zahnul se až k kostelu na nebevzetí Panny Marie, k bazilice a potom prošel napříč tímto areálem a vycházel směrem na ulici Hebešovu, konkrétně ulicí Vodní, tak, aby se vlastně v místě dnešních Nových sadů zahnul a směřoval zpátky do řeky Svratky. Pojďme do staré budovy.
A v nemocnici je dodnes vidět několik málo sloupů, a protože budovy byly postavené na ocelových základních sloupech. Tyto sloupy umožňovaly v celé šíři budovy mít jednu velkou místnost, která byla vlastně takovým nemocničním velkou noclehárnou třeba až pro těch 32 lidí. Jo? Tyto sloupy vlastně pocházejí ze salmovských železáren, z Blanska, z Adamova, takže můžete na nich o kousek níže než na tomto už nahrazeném sloubu vidět potom nápisy Adamstál anebo Blansko. Teďka jsme v místech, kudy tekl svratecký náhon, obtékal nemocnici, kterou jsme právě prošli s těmi velkými pacientskými sály, a vlastně v tomto prostoru byla původní maltéská komenda. Byl to řád křížovníků a původně v těchto místech byla založena nemocnice už zřejmě v roce 1238. A Rutger a jeho manželka Hodava udělali takzvanou fundaci, tedy založili fond, který spravoval jakýsi první špitál pouze pro několik desítek pacientů, ale v době Václava I. to byla úžasná věc a byl to vůbec jeden z prvních špitálů v českých zemích, zřejmě první oficiální špitál na celé Moravě. A tady toto místo bylo před branami, to znamená, že tedy byl to hospitál Ante Brunem a byl tedy v bezpečí před nemocemi základního města, na druhou stranu město chránil před zanesením nových infekcí. Tento prostor byl poměrně hodně podmáčený, proto až teprve začátkem 20. století začaly vznikat velké budovy. A poté, co byla udělána původní Hanzenova budova, a ten prostor stačil jenom na 10-20 let a už během krátké doby začaly být potřeba nové prostory. Částečně se uvolnily prostory vznikem dětské nemocnice v Černých Polích, ale chirurgie a interna tady v těchto místech stále bojovaly s prostorem, proto v roce 1908 byla postavena nová budova pro první chirurgickou kliniku. Portál chirurgické kliniky kopíruje novorenesanční styl původní Hanzenovy budovy a má vlastně na začátku stejné dorské sloupy, jednoduchý tympanon a nahoře prosklené schodiště, které je dobře osvětlené. V této budově byly tedy už původně instalovány první výtahy a jak už jsem říkal, je z roku 1908. Součástí nemocnice bylo i vzdělávání mladých a budoucích lékařů. Pojďme se podívat do jedné z poslucháren. Tato posluchárna patří první chirurgické klinice a vznikla v návaznosti na původní starou budovu z roku 1908. A probíhají tady nejenom chirurgické přednášky, ale přednášky dalších předmětů. V začátkem 20. století se začala v Brně rozvíjet Masarykova univerzita a spolu s ní zakládající fakulta lékařská. Lékařská fakulta potřebovala značné množství přednáškových místností a toto byla jedna z těch prvních klasických přednáškových místností s dobrou elevací, s velice dobrou akustikou a také s velkou kapacitou, která byla potřeba, aby zde mohlo být vzděláváno mnoho mladých lékařů. Stavební ruch v areálu neutichl ani v druhé polovině 20. století. Původně třetí chirurgie se transformovala na transplantační chirurgii a vzniklo Centrum kardiovaskulární a transplantační chirurgie, které sídlí v nové budově z přelomu 70. a 80. let. V této budově se nachází řada špičkových technologií, které umožňují komplikované operace, jako je třeba transplantace srdce. A po začátku nového milénia, konkrétně v roce 2010, vznikla tato nová budova, která byla takovým předskokanem. Je to takzvané mini ICRC, ve kterém se nacházely spánkové laboratoře, které vlastně předcházely budově Mezinárodního centra klinického výzkumu, kterou můžete vidět na dalším z našich videí. A teď se půjdeme podívat do klauzury. Budova klauzury původně sloužila k ubytování řádových sester, které se staraly o pacienty v nemocnici. Budova měla v zadní části jednotlivé pokoje, cely sester a v prvním patře se nachází soukromá kaple, ve které je dnes přednášková místnost. Jsou tam ale současně krásné vitráže, na které se teď půjdeme podívat.
soukromá kaple řádových sester a je vyzdobená v secesním stylu a s krásnými vitrážemi. Celá budova nese jednotlivé známky secese, ale v té kapli už toho kromě vitrážových oken moc nezůstalo. A celý ten prostor byl vyložen dřevěnými obklady, které samozřejmě nejsou původní. V té východní části vlastně původně byl oltář, a který samozřejmě v přednáškové místnosti už neměl žádnou úlohu, ale jeho naznačením je vlastně podobizna svaté Anny v té horní římse. Zachovaly se i drobná okénka vlastně nahoře. Nacházíme se v jihovýchodním křídle Hanzenovy budovy z roku 1867. V těchto místech se původně nacházela kožní klinika a toto byl jeden ze sálů, kde bylo ubytováno až 32 pacientů. Budova, která byla ze stran vystužená kamenným zdivem, měla dřevěné stropy, které byly odlehčeny takovýmito litinovými sloupy, které jsou v této části krásně zrekonstruovány. Dokonce je na nich možné vidět detail původu sloupů, které pochází z Adamova a datum jejich vytvoření. Takovéto sloupy jsou zazděné ve většině křídel nemocnice, a je možné se podívat, jak jsou tady v této části dobře vidět.